Ahoj, v dnešním videu vám ukážu moji víkendovou ranní rutinu. Já jsem prostě ranní ptáče a i bez budíku se zbudím někdy i v 7, někdy v 8 nejdýl. Hned po probuzení si dám vlasy do culíku, aby mi nikdy nepřekáželi. A vstávačka. Ze všeho nejdřív jdu rozhodně do koupelny. A tam si jako první samozřejmě vyčistím zuby. No a proč tak hrozně mžourám? No protože nic nevidím, takže si nasadím čočky. Opláchnu si oči studenou vodou, což mě zároveň i probere. A umyju si ruce, aby se mi do očí nedostaly nějaké nečistoty. No a pořádně na sebe zamrkáme, že jo? A dál si jdu do kuchyně připravit snídaní. Poslední dobou jsem si strašně oblíbila mac cake. Je to taková prostě buchta z mikrovlnky a je to super jednoduchý a rychlý. Takže si rozmačkám zralý banán, který nám to vlastně zároveň osladí. Přidám rozemleté ovesné vločky. Bílý jogurt, kypřící prášek do pečiva, jedno vejce, všechno zamíchám a ještě trošku osladím agávovým syrupem z DMK. Pak si naplním formičky, tady ty na mafinky. A dám na 2,5 minuty do mikrovlnky. Babovičky si vyklopíme na talíř. A ozdobíme. Já si tam vždycky dávám bílý jogurt. A nějaké ovoce, tentokrát teda jabko. Nakonec si na to nasypu doma pečenou granolu. A ještě trošku osladím zase tím agávovým syrupem, který je prostě mňamka. No a kafičko samozřejmě nesmí chybět. To už je taková moje ranní rutina, bez kafe ani ráno. No a šupky dubky do vyhřátý postýlky. No a noťas u ní nesmí samozřejmě chybět. Většinou ráda sleduju po ráno nějaký seriál, ale tentokrát teda 2,5 chlapa, který ho jedu prostě zase od začátku. Klasika. No jo, mám to dobrý.
No a po snídaní obvykle stříhat vlog z minulého týdne. Pak se jdu většinou pustit, jak se staví sen, který jsem se teďka hrozně oblíbila. O víkendu si vždycky dělám peeling a teďka momentálně můj nejoblíbenější od Dermacolu melounový. Osuším. A pak obvykle nanesu nějakou masku. Potom plet ještě dočistím micelární vodou, aby byla teda dokonale čistá. Použiju sérum. A taky denní krém od Pharmatase. No a pak jdu většinou vyprat prádlo. Nasypu tam krásně vonavý prášek od Bonuxu. A taky nejmluvnější a vyváž od Kokolina. No a abych nebyla celý den v pyžamu, tak se převlíknu do něčeho domáckého. No a pak už do většinu chystat oběd nebo umývat nádobí. Takže se mějte krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!